Na první dobu spažíte, přetočíte nohy si zmyl? Na dlouhou dobu vypněte pažení zad a přetočte zpět. To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. Čtvrtou je to upažení. Co uši? Vždycky na něco zapomeneš. Když má člověk takový plachty jako ty, tak nesmí tu údržbu zanedbávat. Včera jsme vozili cement. Jestli dneska zaprší, tak se ti udělá za ušima beton. A budou ti to muset odsekat majzlíkem. Se směl narodit jako kůň původně. A v poslední chvíli si to pán Bůh rozmyslel. Pane Páve. Pane Páve, já nechci Turkovi. Nevážil jsi mě. Po žných půjdeš Turkovi. Máš tam závozníka? Já ho neviděl, byl za setnou. Vidíš ho? Vidíš ho, vola nemožnýho! Bej tam kámen, tak seš mrtvej, ty hovado je chytřejší, pojď! Je-li to! Dáte si kávu nebo něco ostřejšího? Vodku? No, co? Rohlík. Buďte zdrav, soudruhu Rákosníku. Doufám, že se vám u nás bude líbit. Já to ovšem časově nezvládnu. Roberte, jsem dneska tak zasekanej, budeš to muset vyřešit sám. Jistě. Chceš auto? No. Vem si auto. No, děkuji. Tak buď zdrav. Otěku, pojď. Nashledanou, soudruhu řediteli. To potřásání rukama, to je hrozný zazvyk. Na západě už od toho dávno upustili. Prosím tě, běž už. Běž. Nashledanou.